Tak, dobrý den. Součástí Veganfestu kromě jiných témat bývá vždycky i téma veganských rodin a veganských dětí. A my jsme vám letos sehnali dost výjimečného hosta, který je z veganské rodiny, ale z veganské rodiny nejenom své, ale z veganské rodiny, která má mnohem delší původ a navíc ještě zná spoustu jiných veganských rodin. Takže je to taková ojedinělá příležitost potkat někoho, kdo zná 3 generace veganů. A to je Žanika. A Žanika by nám mohla popovídat, jak se to veganství do její rodiny vlastně dostalo. Děkuji za uvítání, já vám také přeju dobré odpoledne. Je krásné se do vás, do vašich tváří dívat, že se usmíváte. Takže určitě jste přišli pozitivně naladěni nejenom k tomu veganství, ale ke všemu, co se bude dnes vyprávět. V naší rodině to bylo vždycky tak, že asi jak je to v každé rodině, že každý si přeje pro ty svoje děti a pro to svoje okolí dělat to nejlepší. A začalo to prý třeba tak, že moje babička chodila schválně na jatka, pěšky, s taškama nosila to nejtěžší, co mohla, aby donesla to nejzdravější pro svoje děti. Ale v té svojí upřímnosti nevěděla, že je to možná to nejhorší, co dělá. Ale jelikož život je někdy takový zvláštní, tak všechno to začalo hlavně přes tu zdravotní stránku, kdy moje maminka onemocněla. Dostala leukemii, to já jsem tehdy měla necelý rok. A začala přemýšlet, jelikož studovala medicínu, že to všechno nebude jenom o tom, že to tělo prostě nějak selhává, nedá se to řešit. Ale že by mohla taky proto něco udělat ona. A tak, když jsem se jí na to ptala, tak prý úplně ten původní nějaký smysl toho, proč začala jinak jíst, byl v tom, že se rozhodla si udělat seznam toho, po kterém jídle jí bývá špatně. A zjistila, že to jsou hlavně věci živočišného původu, ať už to jsou maso různě upravené, nebo to jsou různé jiné živočišné, třeba mléčné, nebo tyto produkty. Takže to byl takový ten prvotní impuls, ale bylo to v roce 83-84, kdy tady u nás v Česku, v Československu tehdejším, o tom vegetariánství a vegánství se téměř nic moc, možná ani nevědělo, ale nemluvilo už úplně. Ten, kdo byl nějak trochu jinak jedl, byl vegetarián nebo vegán, tak se mu říkalo vegetář, jestli znáte tenhle termín. Takže s tím se často jsem se setkávala už jako malá. A maminka se tehdy seznámila s panem Vojnarem, možná vám to jméno něco říká. A od něho získala knihu, která se jmenovala Život plodí jenom život. Takže ten první impuls k tomu, co by měla tedy správného jíst, bylo o tom, že se snažila jíst věci, které nejsou mrtvé. A to se netýkalo jenom nějakého masa, kdy to zvíře je zabité, že to by jinak mohla jíst syrové maso třeba, ale týkalo se to i věcí, jako jsou třeba těstoviny, které se zbytečně dlouho skladují, nebo třeba obiloviny, zbytečně dlouho skladovaná mouka, tak maminka to uchopila tak komplexně. Snažila se mlet obilí, jak to šlo, bydleli jsme v Ostravě, ve městě, nebylo to jednoduché. Rozvěděla se, jak může si nějak vyrábět sojové mléko pro svoje malé děti, mám ještě starší sestru o 3 roky. Dozvěděla se, jak z toho mléka udělat něco na způsob tvarohu, potom se dozvěděla, že to je tofu několik let později, nebo třeba se seznámila, jak dělat semínka, jsou různé semínkové pomazánky z oříšků, hodně ovoce a zeleniny. A v té době se taky seznámila s manželi Červenými, možná vám něco říká jméno Karel Červený, který byl jedním ze zakladatelů vegetariánské společnosti v České republice, v Československu, a ti se právě o tyto věci zajímali a měli přístup i k informacím ze zahraničí. A jelikož začali vydávat první takový časopis po revoluci, ten čas tak už běžel, tak těch informací z toho zahraničí bylo opravdu víc. Ale abych se k tomu trochu tak vrátila, tak zpočátku to bylo opravdu o tom jenom omezit některé druhy masa, bylo to fakt jenom o tom zdraví. Potom, jelikož jsme rodina, která věříme, že Bible je Boží slovo, tak tam je jasně napsáno hned na začátku, že člověk byl stvořený proto, aby jedl rostlinnou stravu. A když se člověk chce vrátit k tomu ideálu, tak je ta maminka viděla v tom, že se chce vrátit k tomu, aby se jedla hlavně ta rostlinná strava. Takže v tom mém předškolním věku upustila nejenom od masa, nejenom od těch vajíček, když se snažila zhánět ten nejlepší možné podobě, tak přešla na to vegánství. Takže já osobně si za svůj život nepamatuji, že bych jedla maso a z těch mléčných nějakých výrobků, tak to nevím, v kterém tom období přesně přešla, ale taky si nepamatuju, že bychom to v jídelníčku doma měli. Takže jestli se nemýlím, tak sice to začalo něco jako
snaha ozdravit jídelníček a skončilo to jako etické veganství ve výsledku, že už to začalo mít i ty formy toho, že jste začali přemýšlet i o těch souvislostech, jak se zachází se zvířaty a tyhle ty věci kolem. Přesně tak. Ono to začalo nabírat celkový ten systém, protože, jak jsem říkala, ti rodiče chtějí dělat to nejlepší a i ty informace z toho zahraničí. Takže když moje maminka s tím panem Červeným začali dělat první takový časopis Salvo, jestli někdo z vás odebíral v té době v roce 90, tak ty informace nebyly jenom o té stravě, ale si pamatuju moc dobře, hned v druhém čísle byl obrovský obrázek o tom, jak dochází k vivisekcím a jak ta zvířátka jsou nejenom týrána kvůli tomu, že my chceme jíst maso nebo lidé chtějí jíst maso, ale i kvůli těm různým testováním kosmetiky a tak dále. Takže to byly věci, které mě otevřely velice oči v tom, že jsem nechápala, že se něco takového může dít, protože jsem se s tím nikdy nesetkala předtím. Nějak to nikdo ani z našeho okolí v té době vůbec se o tom nemluvilo, že by něco bylo nějak třeba testované na zvířatech. Všechno se to bralo tak nějak spíše méně přirozeně. Mě ještě zaujalo mě hodně, když jsme spolu mluvili o tom, kdy se proto rozhodla tvoje maminka, jak reagovala rodina a širší okolí. My z našich vyprávění toho, jak to dneska mají vegané, většinou slýcháme dost strašidelné historky toho, jak to bere rodinné okolí, jak se bojuje s rodinnými příslušníky, jak to netolerují, jak se jim to nelíbí, jak mají o vás obavy. A tohle bylo u vás úplně jinak, takže jak, kdybyste to zopakovala tady pro všechny. Protože naše rodina, prostě se všichni v rodině máme rádi, tak když maminka udělala takovou změnu, tak samozřejmě to zajímalo, jak, já nevím, babičku, tetu a ostatní. Tak možná, nevím, jestli úplně zpočátku hned byli nadšení, že říkali, jo, dělá všechno správně, asi to nebylo o tom, že moje maminka byla nějaká silná osobnost rodiny a všechny stáhla na svoji stranu. Ale zase ten život šel tak, že žil třeba moje teta, ta zase měla nádor na krku, jo, rakovinový, kdy musela jít na operaci, takže se nad tím musela najednou nad vším zamyslet. A tak prostě to úžasně došlo k takové skutečnosti, že i třeba moje babička, která má 1,80, je vegánka, moje teta i s tou svojí rodinou, tudíž nedocházelo k nějakým těm problémům a nedochází a právě přesně naopak, třeba ta moje babička do dneska je takový bojovník za různé nové informace, tak mi někdy volává, říká, hlavně nedávej dětem cukr a takové věci, si říkám, jaký je to rozdíl proti jiným babičkám, kdy ty maminky musí chodit a kontrolovat, jestli náhodou se nepodstrkávají nějaké párečky nebo něco podobného. No a my vlastně máme dneska jedinečnou možnost vidět jako zdravou, dospělou veganku. Ty jsi byla veganka teda od předškolního věku a určitě vás napadá desítka otázek, které bychom se takového člověka mohli zeptat a když to potřebujeme dneska stručně, tak mě by zajímaly takové dvě hlavní věci. Jednak, jaký to bylo v tvém životě, co se týče toho, když jsi potkávala vrstevníky ve školním kolektivu, často se argumentuje tím, že to dítě bude outsider, že se bude cítit odstrčené. To znamená, toto by byla jedna věc, kterou bych byla ráda, kdybys nám popsala, jak jsi zvládala, jak jsi cítila jako malá nebo jako teenager. A další taková hlavní myšlenka, takový nápad je, že no jo, oni ty rodiče vás do toho nanutí, ale počkejte v pubertě, to ono bude všecko jinak, to dítě se postaví na zadní a bude dělat všecko obráceně. Takže zažila jsi nějaký období revolty, nebo jak to vypadalo, než jsi přeskládala ty hodnoty svých rodičů na ty svoje? Tak nejdříve k té první části. Myslím si, že to není jenom v oblasti veganství, ale je to v oblasti všeho. Třeba pro mě v otázce toho náboženství, křesťanství nebo i jiných věcech životního stylu. Je to o tom, jaký člověk k tomu svému okolí vysílá signál, jak prostě to v sobě vnímá a jaký má postoj k těmto věcem. Takže když bude vysílat signál, že je ustrašený chudáček a vlastně neví, co dělá, tak to celé okolí možná často v té nejlepší snaze se bude snažit ho stáhnout zpátky na svoji stranu. A to jsem si nesčetněkrát ověřila právě třeba i potom, když už jsem mám svoje děti a tak dále. Takže pokud člověk je, ať už je třeba malý nebo je starší, vystupuje, že ví, co dělá a nestydí se za to, není nějaký chudák, kterého prostě musíte litovat, tak ten odpor toho okolí není takový. Takže když já jsem chodila do školy, ať už to bylo v té Ostravě nebo později, když jsme se přestěhovali na Valašsko,
tak si nevzpomínám, že bych se nějak setkávala s něčím takovým. A když někdo třeba, já nevím, mi třeba řekl, jestli jíme nějaké, bude mít sojového psa, tak to bylo asi stejné, jako když si děcka mezi sebou řekli vole. To nebylo vůbec o tom, že by to byly nějaké útoky nebo něco takového. A když jsem pak třeba přestoupila i na střední školu, tak to vím, že od začátku, když třeba někdo řekl, je, ty jíš zrní, já říkám, no jasně, a proč ne? A tím hned člověk ukáže, že nemá s tím problém. Tak jako já nebudu na ně poukazovat, je, ty jíš párek, ale je mi to teda zvláštní, ale než jsem takový rýpal, tak si myslím, že to je o té určité toleranci, kterou člověk opravdu druhým ukazuje tím svým postojem. A k té druhé části otázky ohledně té revolty. Myslím si, že hodně to závisí na celkovém prostředí, ve kterém člověk vyrůstá a co je mu předáváno těmi rodiči nebo tím, kdo ho vychovává nebo kde se prostě pohybuje. Neměla jsem nějak pocit toho, že bych měla revoltovat proti mamince a zase, když to zpětně se dívám, tak jsem nikdy to vegánství nepřejala, jenom jako nějaké žezlo rodinné, které musím nést dál nebo nějakou pochodeň. Nespomínám si na svoje životní momenty, že bych seděla a říkala si, tak mám začít jíst maso, nebo nemám začít jíst maso. Bylo to takové přirozené, ale je pravda, že čím člověk byl starší, čím třeba měl větší přístup, já nevím, ve městě, že v té svobodě a tak dále, tak docházelo k situacím, protože jsme všichni lidé, kteří máme silnou chuť, a já musím upřímně říct, že u mě to bylo vždycky jenom o chuti, že člověk šel a koupil si třeba to lízátko, koupil si nějaký ten bonbon a tak dále. Ale musím upřímně říct, co se týká masa, tím, že si opravdu nepamatuji, že bych ho jedla, tak si nedovedu vůbec představit, že bych třeba to maso jedla, tudíž ani mě to nijak nestahovalo, že když někdo by jedl nějaké řízky, abych si mohla tajně něco jíst. A díky tomu, že s maminkou jsem měl určitý vztah, takový správný, tak jsem neměla potřeby dělat věci tajně, že někde se jít schovávat a ujídat si to tam. Protože moje maminka, i když nám nekupovala třeba, nevím, nějaké bonbony a takové věci, tak nedělala z toho nějakou hrůzu, když věděla, že my jsme si třeba ty bonbony se sestrou koupili, když jsme šli. Znovu třeba zopakovala, je to tak a tak, nemyslím si, že to je nejlepší, já nevím, kazíte si zuby a tak dále, ale nebylo to o tom, že bychom z toho měli potřebu, musíme to kvůli mamince dělat, až maminka zmizí z dohledu, tak si to budeme stejně dělat strašně úplně jinak. A ta revolta, co se týká jídla, myslím, že snad ani žádná nebyla, jakože nějak nevnímám, že by to tak bylo. Ale čím byl člověk zodpovědnější, tím se k tomu začal zodpovědněji stavět a uvědomovat si, proč vlastně děláme věci tak nebo tak. Takže spíš jsi občas vyzkoušela něco nezdravého, než že by tě lákalo si vyzkoušet něco živočišného teda. Živočišného, tak třeba vyzkoušet si zákusky, to musím říct pravdu. Ale nebrala jsem to, že prostě si chci na tom ujíždět. Vždycky tam bylo určité červené světlo, které jsem věděla, že to opravdu to není nejlepší. A s tím jsem teda, to ani by to, já nevím, kdyby co bylo, tak si to nedovedu představit to vědomě. Už prostě z toho pohledu, že mi to je absolutně nepřirozené, nepochopitelné, že někdo může se zakousnout do nějakého mrtvého zvířete nebo těla, jako svalu. No. No, to já musím potvrdit, tohle já vlastně pozoruju u svého syna, kdy se mě ptají lidi, jako jestli se nevrhá na těch akcích, co jsou venku, prostě po těch řízcích. A já jim musím vysvětlit, že nevrhá, protože je pro něj úplně absurdní představa, že by něco takového jedl, že mu to vlastně smrdí a že je to pro něj hmota ze zvířete. A že je něco jiného vaše představa toho, jak když vy vnímáte maso, než někoho, kdo je úplně od malička vegan. Že to pro něj je opravdu hmota, která se nevkládá do úst. Takže já, když to pak slyším od Žaniky, tak vlastně zpětně si to všechno srovnávám a vidím, jak se ti odmala vychovávaní vegani vlastně vykazují stejné reakce v těch situacích. Ale když je to skryté, nemyslím to maso, ale třeba, že ty v těch sladkostech, nebo já nevím, v těch třeba v buchtách, to vajíčko a tak dále, tak člověk si to jak kdyby tak nechce někdy připustit, zvláště když třeba, že chce podlehnout té svojí chuti. Tak někdy si to vegani říkají, já mám potřebu jednou za čas si dávat strašně moc masa. Prostě to je taková moje potřeba, pak když to třeba jdi s nima rozeberu, tak zjistíme, že vlastně to není až tak o potřebě, ale spíš o něčem jiném a to si musí každý zodpovědět sám. No a my bychom se dostali k té poslední generaci, to znamená k tvým synům pomaličku. Takže nejdřív jejich tatínek. Jejich tatínek. No,
Když jsem vlastně už byla i v tom věku, kdy jsem tak přemýšlela, no, já jsem to nějak neplánovala, nějak ty věci, ale musím říct, že člověk, když si hledá toho životního partnera, tak možná si až tak neuvědomuje, že veganství hraje velkou roli. Nemyslím jenom veganství, celkově způsob stravování. A tak, jak je to s ostatními věcmi, s jinými hodnotami v životě, tak je sice hezké, že mě někdo toleruje, ale tolerovat mě může třeba nějaký kamarád nebo kolega z práce. Je strašně těžké vstupovat do manželství jenom s tím, že mě někdo bude tolerovat. Tím nechci říct, že je to, já nevím, hřích si brát nevegana nebo něco takového, ale jenom chci poukázat, že i ze zkušeností různých lidí, co znám, tak pokud to vzali takhle na lehkou váhu a nevyřešili ty věci již předem, tak v tom partnerství nebo manželství později se to provalilo jako velký problém, hlavně když přišly děti. Protože tolerovat se dá někoho chvilku, ale potom, když děti vidí rozdílné věci, které jsou absolutně proti sobě, a když ten jeden z těch partnerů, nemusí to být jenom žena, nemá pochopení u toho druhého, jenom tu toleranci, tak je to opravdu problém. A v hodně případech, no hodně, v některých případech, co znám, tak to vedlo k rozdělení těch partnerů. Takže já, když jsem prostě začala chodit se svým současným manželem, tak jsem byla ráda nejenom za to, že se mi líbí vzhledově, ale že máme ty hodnoty stejné, ať už to jsou hodnoty ohledně víry, ale i ohledně toho jídla. V té době taky, když jsem se s ním seznámila, tak jsem začala poprvé přemýšlet o tom, že budu vařit taky někdy já, nejenom moje starší sestra, že se mám začít zajímat i třeba o to utírání nádoby a podobně, o ty domácí práce. Ale přišlo to všechno tak přirozeně. Najednou bylo pro koho vařit a bylo to z lásky. Teda předtím bych asi mohla třeba pro svoji rodinu zase jinak, že? Ale že to přišlo tak přirozeně. Takže nikdy to nebylo o tom, jak někdo třeba říká, no ty to máš lehké, tebe to mohla naučit maminka. Já jsem k tomu prostě neměla žádný nikdy vztah. Vůbec jsem se nedívala, co ta moje maminka vaří, co dělá. Vůbec, já nevím, asi ta sestra to všechno tak dobře zvládala. No a tak jsem byla ráda, že když jsem se seznámila s manželem, že jsme i v této oblasti měli vlastně stejné hodnoty. A nebylo to jenom o tom, že bych chtěl být nějaký, já nevím, třeba nálepkový vegán, že bude sice úžasně podporovat to, aby lidé nezabíjeli zvířata, nebyli jatka a takové věci, ale že nebyl jenom schovaný pod nějakou nálepkou, jak se říká, ale že to bral celým svým srdcem. A to stejně z těch stejných zásad, už to jsou ty morální, etické, nebo třeba i ty zásady duchovní, křesťanské, i ty zdravotní, že to bylo taky pro něho takové celé komplexní. A bylo pro mě taky úžasné to, že i celá jeho rodina v té době byla vegánská, protože manžel, když měl nějakých těch 12-13 let, tak zase to šlo přes tu zdravotní stránku, kdy jeho mladší bratr dostal, ne shodou okolností, ale prostě měl taky leukémii a jejich maminka se dozvěděla o tom, že by mu měla dělat něco zdravějšího. Tehdy poradili syrové šťávy z ovoce ze zeleniny a tak si říkali, že celá rodina přejdou na tento zdravější životní styl. A proto třeba mi přijde úplně úžasné, že to zase mohlo být celá rodina, že my teď třeba, když k nám přijede dědeček, který je taky třeba teď tady s námi, tak nemusí mít ten problém, že bude dětem spát nějaké cukrovinky, ale opět je to člověk, který se živí vegánskou stravou, který, když už teď je v důchodovém věku přes 60 let, tak je to člověk, který je absolutně vitální, který, když většinu svého života pracoval jako horník, tak může všem ukázat, že nemá problém vůbec s ničím takovým, nebo když posiloval více než 10 let. Že ta rostlinná strava, to určitě všichni víte, že jsou, myslím, že to je v tom Thai boxu, ten mistr a tak dále. Tady vidíte, no, tady se někde pohyboval ten mistr. To jsou ty příklady, které nám jasně ukazují, že to funguje. A dědeček byl teda jak dlouho na veganské stravě už? Dědečku? Dědečku? Jak jsi byl dlouho na veganské stravě, nebo jsi? 90 roku, takže 25 let. Takže tak. Veganská svatba, aby jsme postoupili v čase, byla samozřejmě veganská svatba, jak jiná. Říkala si, že těhotenství, otěhotnění, kojení, všechno bylo v pořádku, že jsi ani o tom nepřemýšlela, že by to mělo být nějak jinak? Mm-hmm. Je to přesně tak, protože jsem to brala tak přirozeně, když se mě potom později lidé ptali, co na to řekla třeba gynekoložka, že čekám dítě a jsem veganka, tak jsem si říkala, já jsem mi to ani vůbec neřekla, mě to nenapadlo. Tak jak třeba některé ženy, co nemají rádi, já nevím, kvašené okurky, tak řeknou, nebudeme jíst, tak těhotenství, co máme jiného jíst, takže jsem ty věci neřešila. A když potom přišla vlastně dětská lékařka, tak to byla stejná, co byla moje dětská lékařka předtím, mojí sestry, mojich tří bratranců, sestřenice,
Takže jako první řeč byla, vy taky asi nebudete dávat svému dítěti živočišné věci, že já říkám, ne, tak to komentovala bez nějakých těch. Ale když jsem se potom později setkala třeba s jinou lékařkou v nemocnici a ta arrogantně vystupovala proti veganství, žel, to byly nesmyslné argumentace, což mě někdy mrzí, že aspoň ti lidé, kteří jsou dostatečně na úrovni, kteří používají takové věci, které jsou na to, jaké oni mají informace, tak jsou absolutně nepravdivé. A to mě mrzí, protože když už se chceme o něčem bavit a chceme dávat nějaké důkazy, tak to opravdu musí být důkazy a nejenom něco, čím vás chci umlátit. Takže to jsem se musela třeba rázně postavit a uvědomila jsem si, že i když to je pro mě určitá autorita a nejsem člověk, co by se někde postavoval a vykřikoval a upozorňoval na sebe, já jsem vegán a všichni musíte být taky takový, tak člověk, zvláště když to bylo ohledně toho dítěte s ním v té nemocnici, se musí umět postavit a říct, podívejte se, já vím, co dělám a dělám to nejlepší, co můžu. No a ve stejném stylu se dostáváme k tématu domácího vzdělání, který je maličko od věci, takže ho nemusíme do detailu rozbírat, ale je dobré zmínit, protože vy jste tím pádem nemuseli řešit školky a školy a jídelny a donášení jídla do školek a tyhle ty věci, takže vy jste se rozhodli děti vzdělávat doma. Chceš k tomu něco říct prostě pro lidi, který by to mohlo zajímat? Třeba proč? Rozhodli jsme se děti vzdělávat doma, protože jsme si neuměli představit, že by to bylo jinak. Já si vážím českého školství, vážím si toho všeho, co se tam děje, měla jsem možnost poznat i americké školství nebo slyšet jiné věci, ale vím, že pro nás ta možnost, že můžu kluky učit doma, je ještě lepší, než aby chodili do školy. Je pravda, že taky bydlíme mimo, takže by děti museli od nás dojíždět autobusem, to je taky jeden z důvodů. Taky to, že člověk může s nimi trávit více času, je to, já nevím, daleko efektivnější, rychlejší a může budovat ty určité hodnoty, ať už křesťanské nebo morální, etické, všechny ostatní. Takže je pravda, že jsme nemuseli řešit tyto otázky toho veganství, donášení nějakých věcí. Ale za sebe můžu jenom, kdybych se vrátila, tak když jsem já si nosila svačinky do školy a moje maminka třeba v tom nejlepším opravdu se snažila péct celozrnný chleba, abychom nejedli obyčejný chleba, abychom to nejedli, co by bylo jakože mrtvé, tak neměla jsem problém s tím, když jsem si nosila nějaký jiný chleba nebo nějaké pomazánky. Ale asi kdybych dala najevo, že prostě jsem chudák a tajně tam ukusovala spolužákům, tak by si potom na mě smlsli daleko víc nějak třeba. A jsme asi nezmínili, jak jsou vlastně kluci staří, oni už patří jako ke starším dětem, to už nejsou batolátka, takže to je 7. třída, je ten starší syn. Ano, Ronald má 11 let a William má 9 let. A 11 let. A tady je takový zajímavý moment, kdy ono je výborné, dokud máte zdravé děti, dokud máte to štěstí a vaše děti jsou zdravé, tak potom to veganství vám tak nějak odpustí, ale ono se může klidně stát, že vaše děti budou prostě mírně nemocné nebo mít nějaký zdravotní handicap. A potom už to bývá v komunikaci s lékaři maličko větší problém, aby se to nesvádělo na tu stravu. A to se náhodou stalo maličko vám, že? Můžeš nám to popsat, když tak? Se starším synem jsem si v jednu dobu asi tak v té první, druhé třídě uvědomovala, že mi přijde, že dává nožičky hrozně do sebe, i ta kolena, přitom už by mohl být úplně v pořádku v chození, tak jak malé děti někdy ještě neví, kam ty nožky dát. Takže jsem na vlastní žádost navštívila ortopeda a ten hned poznal, že má vrozenou chorobu. A je to vzácná celkem morbus Blount, kterou moc lidé nějak nemývají. Teda ve vážnějším stádiu, tehdy, když ten lékař nás uviděl, tak až dost tak nepříjemně mi řekl, jak to, že jsme nepřišli dřív, jak to, že nás doktorka neposlala, že on do roka nebude chodit. A už se nějak se mnou nebavil, což já jsem zase potřebovala získat informace. Já když už jdu k lékařům, tak je to hlavně proto, aby se potvrdila diagnóza, kterou si myslím, že to je, a taky, abych potom podle toho mohla, že jsme si mohli stanovit tu přírodní léčbu určitou. A tak jsem si našla jinou ortopedku, která se mnou byla ochotná o těch věcech mluvit, a tak jsem na rovinu jí říkala, paní doktorko, ona říkala, co děláte, samozřejmě musí se zjistit, jak k tomu dítěti pomoct, protože to je vrozená choroba, která se prostě nedá nějak extra řešit, já jsem o nic nevěděla, říkám, paní doktorko, jsme vegani, nejíme živočišné produkty, nepijeme žádné mléko, děti nic takového nikdy nejedli, nepili. A přímo jsem se zeptala, myslíte si, že jsem tímhle mohla já něco pokazit? A ona mi řekla, to kdybyste právě, že mu dávala mléčné výrobky, by to bylo daleko horší.
to by se ty kosti, protože ta doktorka jsem hrozně ráda, že má prostě tyto informace, tak jak třeba víme Eskimáci, že mají problém s kostmi. Nebo severské země, lidé, kteří tam pijí hodně mléka a těchto věcí, že to není všechno jenom o mase. A tehdy mě tak velice pozbudila, jsem se znovu utvrdila v těch věcech. A když kolikrát někdy se stane tyto věci, tak člověk si říká, co bych stejně jiného dělala? Znamená to, že bych dětem začala vařit, já nevím, třeba maso? Nedovedu si to představit. Maximálně bych mohla jít ještě dál, člověk přemýšlí, jak třeba více investovat do ořechů, které jsou čím dál tím dražší, nebo jiných věcí, ale nikdy ten směr toho uvažování, když se někdy zastavím, co lepšího můžeme dělat, nejde tím směrem, že je, tak si začneme dopřávat jogurty, ale třeba, že no, měli bychom jíst více ovoce a zeleniny. Opravdu, když se to snažím takhle nějak čestně říct. A jsem ráda, že díky Bohu syn nemá problém, že se nemoc zastavila. I podle snímku, i podle všeho, lékaři jsou z toho taky moc rádi a do dneška, jo, i když třeba chodíme na kontroly nebo a tak dále, tak jsem velice ráda za tu prvotní informaci, kdy jsem já sama zmínila to veganství a mohla jsem to zmínit takovému lékaři, který mě mohl podpořit, protože jsem si jistá, že kdybych byla třeba u někoho jiného, tak mi může říct úplně něco jiného a mě by to třeba mohlo ovlivňovat, že bych psychicky třeba přemýšlela, co a jak dělat. Zároveň jste u toho měli poprvé v životě vlastně dělaný kompletní krevní testy, že? Který dopadly výborně. Mm-hmm. Na moji žádost, ano, tehdy jsem říkala, i bez dělali jakéhokoliv doplňování, vy neberete žádné umělé vitamíny a vitaminové doplňky a přesto... Nebereme žádné multivitaminové, takové není potřeba. Mm-hmm. Nějak jestli nárazově, asi někdy vezmu nějaký hořčík, nebo vydaná skáta, spíš takové. No, takže dobrý. Teď by nás tak zajímalo... Jsem to z Žaniky nemohla vytáhnout, tak teď mě zajímá, jestli před váma se toho dozvím víc. Typický jídelníček třeba kluků, když by si tak vzpomněla, co tak jako jíte ráno, v poledne a večer, aby jsme měli trošku představu, protože já to mám ráda, ono veganská strava se dá dělat prostě s x způsoby a stále to může být jako dobře ještě, takže aby jsme měli představu, jak se to dělá u vás doma. Co tak rádi jíte? Já se tak těším. Jsem od malička vždycky razila heslo u dětí. Když nechcete jíst a nemáte hlad, tak se nejeste. Takže jsem nikdy nevysedávala u svých dětí a neříkala, a toto ti nechutná, tak ti uvařím tady tohle. A když toto nechceš, no tak budeš, já nevím, tam ten banáneček nebo tamto. Takže kluci si zvykli, že se jí třikrát denně a bude se jíst to, co se má, to, co je na stole. Samozřejmě se snažím respektovat její chutě. Starší si nejí houby, teda mimo z houby nejíme, ale když už, tak já to respektuju. Mladší si nemá absolutně rád kyselé věci, co se týká okurek jako kvašených a kyselého zelí, takže do toho taky nenutím. Ale jinak ty děti sní všechno, všechno jakože normálně jídlo a víceméně mají radši slané věci, takže se zaměřuju spíš na ty slané věci a je to opravdu různorodé, co jíme. Hodně se to taky týká toho, upřímně řečeno, třeba jak stíháme a co máme doma. To asi znamená. To nepřijde prostě, to nepřijde. To neprojde. Řekni, jíme. Takže Žanika říkala, jíme všechno, my prostě ano, jíme všechno. Takže třeba konkrétní, někdy. Takže nemáme problém na snídaní s takový ten americký typ snídaně, kdy se jí granola s mlékem a s ovocem. Nemáme problém jíst na snídaní slovenský typ snídaně, to znamená třeba zelňačka, teda ten syn mladší, ten třeba jak, já nevím, ten chleba. Nemáme problém jíst na snídaní chleba s něčím. Já sama jsem vyrostla na kaších, kdy moje maminka nám dělala každý den skoro kaše, snažila se vždycky, aby to bylo úplně čerstvě rozemleté obilí a tak dále, takže jahlové kaše a takové. Musím upřímně říct, že to jsem si moc do své dospělosti nepřenesla, já kaše moc nemusím. Manžel taky kaše moc nemusí, no a tak nějak děti to taky moc nemusí, takže my kaše moc nemusíme. Dneska ráno se to potvrdilo, já s manželem jsme nejedli vůbec, když byla kaše. Takže člověk tak nějak vydedukuje ty věci, kdy je to o té chuti jenom a kdy je to o tom, co je zdravé. Takže snažím se dětem vždycky dát opravdu na stůl to, co je zdravé. Jíme třikrát denně, snažíme se, aby tam bylo syrové, část toho, aby byla syrová. Problém je, že teďka jsou ty nejkritičtější měsíce, pokud to vnímáte podobně jako já, že nebudeme zbytečně kupovat okurky, rajčata a tak dále, takže teďka přichází krize, kdy už mrkev a zelí už nemají v sobě nějaké minerály extra tím uležením a zatím ještě nemáme, co by bylo na zahradě, ale zase můžeme jíst třeba klíčené věci a jablíčka a tak dále. Je pravda, že by to mohlo být daleko lepší, to musím přiznat, že bychom mohli jíst ještě lépe. No, na oběd jíme většinou jedno jídlo.
Takže je to buď nějaká polévka, třeba luštěňová polévka, nebo to jsou brambory s něčím. Často si tak přemýšlím, že bych mohla více se tomu doma věnovat, abych více dělala třeba tofu, nebo chleba více pekla já sama, ale musím říct, že je to natolik časově náročné. Někdy to i ostatní, co se třeba učíme doma, děláme doma různé věci, že nechci obětovat celý svůj čas jenom tomu, že budu pořád v kuchyni, protože přeci jenom nevařím, protože by to byl nějaký můj koníček, ale protože to tak prostě nějak má být a dělám to z lásky pro druhé, takže tam zbytečně nevymýšlím nějaké recepty a specialitky a tak dále. Takže to bývají ty obědy a večeře, musím přiznat, že to jsou většinou to, co se jedlo na oběd, protože přichází manžel z práce, takže to je pro něho, když sedíme spolu, anebo je to jenom něco takového jednoduchého, lehkého, jako třeba, nevím, třeba pizza. Pizza. Doma udělaná. Mně se ještě líbila ta část, čím se řídíš, jsi říkala. A jaký už jsi zažila trendy, kdy se strašili vegani různýma, jaký byly fáze, kdy se muselo dávat pozor na určitý věci, že už jsi taky něco zažila v této oblasti? Mm-hmm. Když někdy s někým mluvím, tak dost často, a vždycky to tak bylo, přesně to vnímala jako, už jako malá, když moje maminka pracovala v tom časopisu, tak tam docházely ty různé dotazy, soukromě se lidé ptali. A tak byly takové vlny, možná tak před 10 lety to byla vlna, jestli máme dostatek vápníku, nebo to bylo možná ještě dřív. Potom přišla vlna ohledně B12 a teď, tak jak jsem si myslela, fakt je to pravda, přichází vlna, jestli je dostatek vitaminu K. A já jsem to vždycky, jsem se tak nějak vědomě nebo nevědomě, a co tak jsem třeba možná tím, že jsem prostě byla ovlivněna tím, jak to dělá moje matka, tak jsem nebyla, nesnažila jsem se být ovlivňovaná tím, co jsou nějaké studie, které zrovna v tu chvíli probíhají na konkrétním třeba nějaké skupině lidí. Ale když jsem třeba viděla, máme plno známých, a když to je ze Spojených států, z Německa nebo odkud, nebo u nás v Česku, a vidíte někdo, kdo je vegán celý život a má 94 let a je v pořádku zdravý, a vidíte plno takových lidí, a vidíte celé národy, co to třeba Hunzové nebo kdokoliv, neříkám, že všichni jsou jenom vegáni, ale kdybychom se dostali na úroveň vegetariánství nebo čehokoliv, tak to bylo pro mě směrodatné, že to funguje. A to, jestli někdy nějaký vegán má problém s tím, že je třeba obézní, jo, tak nebo třeba, že má problém se srdcem, nebo problém s tím, tak to není všechno jenom o stravě. A taky veganství je strašně široký pojem. Někdy si říkám, že možná ani vegani nejsme, když já nevím, třeba nejme sojové maso a podobně. Je to hrozně moc o tom celkovém přístupu, jak jsem říkala na začátku, o té upřímnosti, kdy člověk hledá opravdu, aby dělal to nejlepší, jak je napsáno i v Biblii, ať jíte nebo pijete, cokoliv děláte, všechno dělejte k Boží slávě, když věříme, že nás Bůh stvořil, aspoň my tak věříme, tak člověk chce dělat to nejlepší. A toho ovlivňuje postupně roste, jo? Že to přibývání toho těch vědomostí člověk tak nějak do svého života zapracovává. My se pomaličku blížíme do té fáze, kdy bude možnost se Žaniky ptát, jestli vás do teďka něco napadlo. Tak já bych se ještě zeptala, jestli je něco, co ty si chtěla říct a chtěla by si, aby to zaznělo a zapomněli jsme na to třeba. Já bych asi vás všechny chtěla tak podpořit, tak jako i sebe, že člověk vlastně celý život roste a celý život přijímá různé informace a je modelován i tou společností, ve které se nacházíme, všemi těmi přáteli kolem sebe, které máme, i těmi nepřáteli, které doufám, že nemáte žádné nepřátelé, lidé, kteří třeba vás moc nemusí nebo někoho možná i napadají. To všechno nás ovlivňuje. Člověk se neustále seznamuje s různými informacemi a hledá v životě vlastně tu pravdu pro svůj život ve všech oblastech. A já tak ve svém životě jsem zjistila, že člověk ty informace, tu pravdu, se může dozvědět. Může se dozvědět, tak jak třeba tady můžete vidět, já nevím, zvířata jsou zabíjena, tak nebudeme už prostě tyto věci dělat, nebudeme jíst. Ale dokud člověk tu pravdu nepřijme svým srdcem a nerozhodne se to dělat, tak dříve nebo později z toho bude stejně znechucen. A tak, jak nedávno třeba na Seznamu byl článek o tom, jak někteří pověsili vegetariánství na hřebík, tak to přesně potvrdilo to, co je pravda. Pokud lidé to vezmou jenom tak komplexně, že musí něco dělat, třeba i kvůli tomu zdraví, musím teďka být vegan, musím pít nějaké šťávy a i syrové věci, jinak bych z toho umřel, kdybych jedl maso, tak se těší jenom na tu chviličku, kdy už jim bude líp a začnou to maso jíst. A nebo když už někdo to třeba nebude tam z těch mých přátel. Znám třeba jednu známou, která pracovala
pro Herbalife a jiné věci, pro všechny takové různé zdravé jakože věci. A ona říkala, všichni ti manažeři, kteří prodávali tyto produkty, to bylo aloe vera nebo cokoliv, tak oni chodili na ty přednášky a lidem vykládali, jak musí jíst zdravě, musí žít zdravě. A pak šli a celé noci trávili tím, že žrali s prominutím a prostě úplně všechno to nejhorší. Jo, a tato žena, že teďka vlastně, i když je ještě mladší než já, tak umírá na rakovinu a říkala, tak bych si strašně přála, abych to všem těm mladým, kteří do toho jdou, mohla taky předat, že to není jenom o tom, že žiju pod nějakou nálepkou a za něco bojuju, ale musím si uvědomit, jakou to má opravdu hodnotu a pak nemám problém pro to žít. No, takže tak. Chtěli byste se na něco zeptat? Máme tak 15 minut, který můžeme určitě věnovat diskuzi a kdyby vás toho zajímalo víc, tak asi i díl. Tak já vezmu tam tu paní a pak vezmu tebe, Gabču. Já jsem si Takže my musíme vždycky zopakovat dotaz, ono by to nebylo slyšet na kameře. Byl tady dotaz na vitamin B12, který jsme čekali, takže jak je to s tvým dlouhodobým veganstvím a B12? Když jsem byla mladá a dospívající, tak jsme nevěděli, že bychom si měli doplňovat B12, takže jsme si žádnou nedoplňovali. Tím nechci říct, že by byla nezodpovědná, jak jsem třeba předtím říkala, že bychom prostě na to kašlali a nějaké výzkumy nás nezajímaly. To zase, abyste špatně nepochopili. A v současné době taky nedoplňuji žádný vitamin B12. A ani u těch dětí vzpomínala jsem, že třeba jedno období manžel měl určité problémy zdravotní, tak jsem přemýšlela, jestli by to nemohlo být tou B12, a to z takové nějaké moje nárazovky, pak vždycky mě to usvědčí v tom, že všechny ty přípravky, prostředky, nebo jak to nazvat, doplňky teda, pardon, nám někdy můžou více udělat škody než užitku. Neříkám to o všech, jo, jsou i různé přírodní a tak dále, ale není to vždycky to nejideálnější, takže nedoplňujeme. Tak, Gabčo? Já jsem se chtěla zeptat, když jste chodila jako do školy, do střední školy, nebo kde jít vlastně tvůj syn do školy, jakým způsobem se ty obědy řešily, nebo řekněme, když necháte to, že chodíte teda na oběd, takže jak si třeba musí jít na svoje jídlo, tak třeba když by to má jít na výlet, nebo něco tak přijde, jako jakým způsobem to vlastně řeší, nebo aby ten No, takže to je dotaz na to praktické řešení ve školním věku. Jednak chození na obědy nebo nechození, jak se řeší, a pak takový ty další školní pobyty, nějaký výlety nebo lyžařský zájezdy, nebo tyhle věci, kdyby prostě mohlo to jídlo být problém. Takže jak se v praxi řešilo? Pamatuješ si něco? Pamatuji si, když jsme se přestěhovali na to Valašsko, tak jsme bydlili těsně vedle školy, takže jsem chodila na obědy domů, maminka byla doma a chodili ještě někteří moji spolužáci, asi 4 nebo 5, kdy jejich rodiče byli za to rádi a radši mamince zaplatili těch 30 korun za oběd, než aby muselo to být jenom o tom, že chodí do jídelny, takže jsem nikdy ve škole na obědy nechodila. Když jsem potom byla na střední škole, a to se týkalo výletu, tak to byly věci, kdy jsem si ty věci brala sebou. Ale ve škole v přírodě z toho Valašska jsme nikdy nejezdili. Vlastně to je příroda sama, že tak, co bychom jezdili do školy v přírodě. A do školy do města se nejezdilo, to asi jim přišlo divné. A na střední škole, tam jsem si obědy nosila, ale musím říct, že v tu dobu maminka bydlela ve Státech nějakou dobu, takže jsem byla spíše na to sama, takže jsem si žádné obědy nenosila. Jedla jsem jenom ráno odpoledne, jsem si uvařila, anebo jsem si vzala něco prostě jenom takového rychle. Ale nevylučovalo mě to, aspoň si nepamatuju ze společnosti, ti spolužáci tam se mnou seděli a normálně oni od začátku věděli, co a jak. Nebyla jsem nějaký typ, že bych s nima vysedávala v restauracích, to musím říct, protože škola přece jenom byla ve městě, já jsem spěchala domů, nebo nespěchala, ale prostě třeba měla autobus a tak. A s přáteli, které jsem měla, a myslím si, že to je taky ohledně ostatních věcí, pokud ten vztah je jenom ohledně jídla, že vám prostě někdo dělá problémy, tak myslím si, že někde jinde problém. Ten vztah by měl být, jak jsem říkala, těch třeba přátel a tak dále, tam by mělo by to být úplně o něčem jiném. Takže neměla jsem s tím problém. Aby jsme někde jeli, tak jsem si vzala jídlo sebou a doteďka to tak děláme. Že tak je to i třeba finanční otázka, nejsme lidé tím, že učím doma děti, takže žijeme z jednoho platu, takže když jedeme někam na dovolenou, tak si vezeme plné jídlo, teda plné auto jídla
abychom nemuseli se spolehat na zdroje, které jsou často mizivé, co se týká veganských nějakých věcí, i zásadních, základních. Takže asi tak to řešíme. No mě, já k tomuhle vždycky jako říkám stejnou věc, že jako máma jsem se rozhodla, že se nebudu jako bát věcí, které ještě nepřišly. Že kdyby měly hrát roli v mém rozhodování věci, které budou za 10 let, tak bych do toho v životě nešla, což do toho samozřejmě chci jít. Takže prostě doufám, že se to nějak jako vyvrbí. Takže tak jako jsem doufala, když se syn narodil, že to nějak zvládneme ve školce a že to nebudu řešit, že se to prostě nějak ukáže ta cesta a ona se ukázala, tak prostě nebudu teďka řešit, co bude jíst na lyžáku v 8. třídě, protože ta situace se může 10x otočit. Dneska už jsem ráno postovala na Facebooku zprávu o táboře, kde je samozřejmě i veganské jídlo, kromě běžného jídla. Takže tahle situace v té dostupnosti veganského jídla se opravdu zlepšuje poslední dobou takovýma mílovýma krokama, který si ani neumíme představit. Ta dostupnost ve srovnání s tím, co bylo, a s tím, jak to i společnost bere, to jde ruku v ruce, tak s tím, jak to bylo před 5 lety, to by mě mohla jako Žanika spíš potvrdit, s tím, jak to bylo před 10 nebo před 20 lety, když jste někde řekli, jak se stravujete, nebo když jste si potřebovali něco na malém městě koupit v sámošce, jo, tak je nesrovnatelná s tím, jak je teď a jakým způsobem to postupuje. Takže já si myslím, že třeba za 5 let to už nebude vůbec žádný problém, nebo, a nebo to bude problém a prostě si zajdu do školy a vyřídím si to, a nebo prostě nepojede. Jo, jako je hrozně moc věcí, které jsou pro mě zásadnější. Jako třeba to, aby můj syn dobře rozuměl tomu, co se děje zvířatům, než to, jestli bude na lyžáku v 8. třídě. Přesně tak, já jsem jenom chtěla k tomu dodat, že je hrozně fajn, když člověk to nebere jenom pasivně, ale když tedy chce, aby ty děti byly účastní jak život, tak ať zorganizuje sám třeba nějaký výlet, tábor, proč ne? Máme tábory a všichni jsme rádi, že se tam živíme vegansky. A ještě jsem se chtěla vrátit k těm dětem ohledně třeba té stránky, když oni někam mají jet nebo tak. Je to zase o tom přístupu, jak ten rodič to celkově podá na tu celou věc, jestli to je opravdu, že se asi bude stydět za tu svoji svačinku, tak si asi nevytáhne. A znám takové děti, co, a myslím, že by člověk to neměl mít za zlé těm dětem, nemusí to být jenom o výchově a o tom přístupu, je to i o povaze, je to ve všech oblastech života, někdy se za něco stydíme, někdo se stydí víc a musí dozrát v té nějaké věci, jak jsem říkala, není to jenom o informaci, si to musí zamilovat srdcem a to taky, že se musela asi prožít i já sama. A já ještě ráda říkám, že to veganství i pro vás jako dospělí lidi je o tom aktivním přístupu. Nikdo vám nepřinese maličkou brožurku, kterou si přečtete a od zítřka to půjde. Vy se rozhodnete, že budete vegani, vy si nastudujete, vy si nakoupíte, vy se budete snažit, vy si budete dělat svačiny, vy si popřípadě budete stoupnout někam na náměstí a říkat o tom ostatním. A když o tom budete přesvědčení, tak celá tato aktivita bude velice jednoduše a snadno. A i když zvnějšku bude vypadat jako nějaká strašná práce, tak vám to bude dělat ve skutečnosti docela radost. Protože je to to úplně nejmenší, co můžete udělat. V porovnání s tím, jako za co se tady bojuje, nebo proč se to dělá, je to úplná sranda se zabývat jídlem. Jo? A takhle je to vlastně i s tou dětskou stravou. Takže já třeba mám prostě syna ve školce a každý večer od 10 do 12 mu chystám jako těch 6 krabiček. A tak u toho tak trošku pospávám, ale dělám to víceméně s radostí a jsem ráda, že má moje jídlo druhý den. A jsem ráda, že jí zdravě a jsem ráda, že jí to, na co je zvyklý a jsem ráda, že se neúčastí utrpení zvířat. A takže možná ta aktivita vypadá zvnějšku jako něco navíc, ale dá se to zvládnout docela hezky a s radostí. Můžu říct jenom jednu věc, si mi připomněla. Prosím tě. Jenom s tím utrpením zvířat, že jsem, někteří lidé se mě ptají třeba, kdy je vhodné dětem říct, jak to vlastně s tím masem je a tak dále. I když bydlíme teďka vlastně v oblasti, kde by ty děti mohly se setkat s tím, i když my jsme na samotě, že nevidí sousedy, ale děti na vesnici daleko více než vy třeba tady ve městě se setkávají s tím, že si doma lidé zabíjejí ta zvířata sama. A dost často i třeba náš dědeček říkal, že od malička to nemohl vidět, když zabíjeli to zvíře. I když byl dospělý, když už byl chlap,
tak to nemohl vidět, že to bylo nepřirozené. A proto já jsem od malička dětem celkově celý ten přístup ve výchově ke všemu se snažím dělat tak upřímně a realisticky, tak jak je. Já sama nejsem fanoušek toho, já osobně se nedokážu dívat na různé ty filmy utrpení zvířat a myslím si, že ani nepotřebuji se na to dívat, já v tom mám jasné. Já jsem ráda za všechny, kdo to šíří takové věci, kdo jsou schopní, mají na to ten žaludek. Ale dětem nemáme problém, se rádi díváme na dokumenty třeba už od malička, když já nevím, různé dokumenty, co jsou třeba ty americké, já nevím, jak ten pán jedl jenom z toho McDonaldu, jestli to znáte, a potom jak z toho zvracel, nebo jak bylo to tučný, chorý, tak mrtvý a takové různé ty dokumenty, děti to vidí s náma. A myslím si, že to je jedna z věcí, kdy oni se potom můžou dobře rozhodovat. Ale zase nevyhledávám, abych jenom je nějak razila do nějakého fanatismu, extremismu, abychom chodili s praporem a jsme vegáni a vy musíte být taky a podobně, jestli mě dobře chápete. Je to o tom, že člověk vlastně tu určitou tmu v určitých oblastech, ve všech oblastech, tmu člověk vždycky může rozehnat tím jenom, že bude šířit to světlo. A když člověk může stokrát vykřikovat, je tma, to je moc fajn, že to řekne, ale je potřeba také, aby někdo rozsvítil, potom ta tma je pryč. Tak, chcete se ještě zeptat na něco? Takže jestli nemáte už žádný dotazy, tak já bych ještě poprosila Žaniku, aby zmínila svoje stránky, kde kdyby vás ještě něco napadlo, tak byste jí mohli napsat, ona odpoví. Po případě tam najdete i spoustu jiných informací. To klidně můžeš úplně bez problému si udělat reklamu teďka, na to, jak pomáháš lidem, si udělej reklamu. Jo. To není o nějaké reklamě, ale člověk se tak stýká s různými lidmi. Já teda nejsem člověk, který přednáší, to je myslím poprvé, co takhle vidím vás více před sebou, kteří nasloucháte tomu, co říkám. Takže jsem zjistila, že když se mě lidé osobně ptají, tak se pořád opakuju a opakuju. Takže jsem se rozhodla to dát na internet některé věci. A ten web je našezdraví.info, naše zdraví samozřejmě. A jsou tam, teďka musím přiznat, že už to tak trošku na to nemám čas, nebo zase jsem se přesunula jinam, nebo s těmi dětmi nevím, takže těch příspěvků je tam mnohem méně v poslední době, ale jsou to věci, jak z ohledně přírodní léčby, tím to hlavně začalo, nebo jsou tam i různé recepty od různých přátel a známých, a takové, to, takové ty obyčejné věci, to, co doma vaříme nebo děláme, to, co ostatní děti třeba nám doporučí ostatní rodiny, dají různé recepty. Takže když budete chtít, klidně se podívejte, je tam i kontakt, kdybyste potřebovali a myslíte, že bych vám byla nějak užitečná, nemám problém komunikovat. No a mě nezbývá, než poděkovat. Takže děkujeme, že jste dorazili s celou rodinou, i s chlapci a sousedy a dědečkem. Udělali jste si takový výlet. Žanika se bála, že nemá co povídat na veřejnosti. Já jsem věděla, že má co povídat, tak jsem ráda, že jsme ji přemluvili, že dorazila. A děkujeme vám za pozornost a dáme prostor dalšímu programu. Já vám taky strašně moc děkuji, že jste to vydrželi celou dobu. A přeju, aby celý ten váš festival, už se tady asi nedostanu, jenom potom na internetu to budu sledovat, tak ať je to opravdu tam, kde to má směřovat, ať to tam dojde. Tak děkujeme moc.